které neměl nikdo natočit ani neměly být vidět. Bitva u Třebové. Jsou tohle ještě fanoušci fotbalu? Mají s ním ještě vůbec něco společného? Krimi Plus. Říkají si fanoušci Sparty a fanoušci Baníku. Záběry, které teď ve speciálu Krimi Plus uvidíte, ale vůbec ze stadionu nejsou. Bitva právě začíná. Právě sledujete jediné a exkluzivní záběry předem dohodnuté hromadné bitky mezi takzvanými fanoušky pražské Sparty a ostravského Baníku. S fotbalem to nemá nic společného. Snažíme se, abychom byli na místě tak, abychom ochránili zájmy občanů. Včera odpoledne místem konání utajované bitvy, o kterém přesně vědělo dopředu jen pár vyvolených, tak, aby se zamezilo policejnímu zásahu, je pole nedaleko Dlouhé Třebové na Orlickou Ústecku. Proti sobě stojí zhruba 300 chuligánů. Přijeli nasmlouvanými autobusy a auty. Cíl měl jediný – poprat se. Fanoušci si navzájem chtějí dokázat sílu a také to, čí příznivci jsou ti v uvozovkách nejlepší. Není to poprvé, tohle jsou záběry z května roku 2009. Tady můžete vidět, jak ostré tyto střety jsou. Jeden z fanoušků klečí na zemi a jen sotva se drží. Další, který je od něj jen pár kroků, bezvládně padá k zemi. Vše ukončuje až zásah speciální pořádkové jednotky. 50 fanoušků končí v policejních poutech. Stoupneš si? Tak dělej. A jedem za páku. Podle chuligánů v tomto případě zvítězily mlátičky ostravského Baníku. Odveta na sebe tehdy nenechala dlouho čekat. Další bitka se měla odehrát jen o několik dní později. Nikdo ji ale nezachytil. Tvrdé jádro obou táborů fanoušků se o ní vyjadřovalo jen v internetových diskuzích. Vše končí asi remízou poté, co je snad 10 lidí z obou stran v bezvědomí a jsme nuceni je křísit. Jednoho z Baníků vezeme rovnou do nemocnice. Bitka, která se odehrála včera nedaleko České Třebové, pak měla být něco jako další odveta. Výhodu ale měli spartančtí chuligáni, když baníkovci si sebou přivezli osvědčené ranaře z Polska. Důvod je jednoduchý, prostě jich přijelo víc. Pro tvrdá jádra, která si říkají fanoušci, je bitka svátek, na který se těší. Podle fotbalového svazu ale jen špiní dobré jméno českého fotbalu. Mimochodem, má tohle ještě vůbec něco společného s fotbalem? To ukazuje na jednu věc, že je potřeba skutečně takový zákon, který by flexibilně reagoval na násilnosti, které se na našich stadionech a vůbec kolem nich dějí, protože ten současný zákon se sice tváří, že by reagovat mohl, ale je naprosto neflexibilní a tím pádem nefunkční. Domluvená rvačka nemá žádná pravidla, tady už sledujete její vrchol. Ve zpomalených záběrech můžete vidět, jak několik fanoušků Sparty ještě kope do příznivce Baníku, který leží zraněný na zemi. I to ukazuje na nebývalou agresivitu takovýchto střetů. Bitvy chuligánů nemají žádné rozhodčí, jediným dozorcem je tato žena. Ona má u sebe píšťalku a když je nějaký problém, zapíská. Všichni fanoušci pak začínají utíkat. Stejně jako v tomto případě, když se na nebi ukázal policejní vrtulník a začali přijíždět těžkooděnci. Více do krve a způsobovat si vzájemně zranění prostě naše zákony nedovolují. Policie je povinná ze zákona chránit životy a zdraví občanů a chránit veřejný pořádek. Zasáhnout musíme. Mohou do toho připlést i nezúčastněné osoby a my musíme ochránit jejich zdraví a život. Do akce bylo nasazeno okolo 300 policistů, pořádkových jednotek a služby kriminální policie a vyšetřování. Když nad bitevním polem začal kroužit vrtulník, rázem se všichni přestali tlouct. Oba tábory fanoušků ještě rychle pozbírali své raněné a začali mizet. Vše najednou už vůbec nevypadalo tak tvrdě, ale spíš komicky. Když se fanoušci snažili sebevíc, většina jich neujela. Policisté oba tábory sledovali a po několika kilometrech většinu z nich chlapili. Zjišťovali hlavně, kdo se rvačky účastnil. Najednou nikdo o ničem nevěděl, nikdo se nikde nepral. Přesto policisté desítky z nich nejspíš obviní z výtržnictví. Navíc ještě jeden z fanoušků si nejspíš vyslouží další trest. Měl na ruce vytetovaný hákový kříž. Šetříme podezření ze trestný čin, projev sympatií k hnutí směřujícímu k potlačení lidských práv a svobod. Kvůli obavám z dalších výtržností pak policisté jak baníkovce, tak spartanské fanoušky doprovodili až domů. Jedna bitka skončila, ta další na sebe určitě nenechá dlouho čekat. Michala Slámová a Ondřej Pořízek, televize Prima.